Čau, ahoj, já tě vítám u dnešního nového videa. Tohle video je poděkování za 1000 subs, které jsme zvládli nazbírat za posledních 7 let na tomhle YouTube kanálu, což je opravdu velký potlesk. A jdeme na to. Co nás dneska čeká? Reakce na nejlepší CZSK TikTok videa, páni a dámy, pořádně se usadčte, jelikož tohle bude velkolepá jízda. Čeká nás Eňo Ňuňo, ty vole, extra třída vystříbrných, vole, nádherných videí, vole. Pánové, nebudu lhát, je to okopčený, ty vole. Natáčí to Peťan, natáčou to i ostatní, ale co, musím se svést, vidíte sami, že originálita se na našem YouTube, vole, necení a že s Matthewsem vydáváme videa jak kokotí jedno za druhým a, vole, za poslední 2 roky jsme nazbírali 1000 subů, vole, na YouTube. Tudíž, vole, poprosil bych nějaký ten palec nahoru za to, že jsme to ještě nevzdali a pokud bys chtěl podpořit naši tvorbu, protože sdílej tohle video a doporuč ho svým mamce, vole, protože takovou zábavu, kterou najde tady u tohohle videa, ten tak nikde nenajde. Páni a dámy, pořádně se usaďte a hoďte nohy do klidu, teda na stůl. Teda, dělejte si, co chcete a my jdeme na to. Ale čerpáme ze stránky český Grinch TikTok, ty vole, a vypadá to, že to je celkem solid stránka, která má skoro 18 000 followerů, takže pojďme na to. Máme tady další. Snad to bude lepší. Snad, vole, doufám. Vlasy zajebala, takže doufám, že zajebe i TikTok. Ten pocit, když odcházíte konečně domů, slavit 20, to se mrdně voliznu. A tenhle ten kreté mě voliznu. Já už jsem koukal na 2 videa a pořád jsem neslyšel ani jednu notu! Kde je ta hudba? Dáme tomu šanci. Třeba klikám na špatný video. Tady je zamilovaný pár, pále. Tady to je jasné, že tady bude hudba. Romantická. I to bude v pohodě všechno. Pojďme se na to podívat. Fíha! Normálně jsem myslel, že mi vyskočí z monitoru na mě, ty vole, přímo. Okej. Tohle vypadá kurva hodně solid. Proč? Já se ptám jenom, proč? Kámo, já nevím. Já fakt nevím. Jdem dál. Jako já nevím, co na to říct, ty vole. Já fakt netušit. Ne. Zase on, jo. Co to bude? Psychouši, dneska tady jsem já a vytvářím armádu. Profimen armáda, tak se přidej do mé armády taky. A já tady vytvářím armádu na zničení tady toho canceru. Tak pojď, holka. Kurva, kam jsi ty dávala, ty vole, ty máš napuchlý, ty vole. Ty zlezla, vole, někam do lesa, vole, a popíchali tě vosy, nebo co do piče? Ne, Petekaj, ne, tohle nám nedělej, Petekaj. Ano, ne, ještě chvilku to vydržíme a... Co je kurva tohle? Tyler Makeup Ninja. Ale jo, zpívá se tam! Co je kur... Proč? Z jakého účelu to si lidi dělaj? To si jako fakt, vole... Myslím, že to... Ne. Ale cením ty ruce na zdi. Ty jsou fakt jako top, ty vole. Savvy, strong, single, and so independent. You're the weakest role model, why I am transcendent. You're a forgotten bygone, yes, time is the coolest. And literally the coolest. So step aside and hide, go find a cottage to clean. Ty vole, ale víš, že to břicho bys měla mít na prdeli, vole. Obráceně to má být, ty kokot. Démon, normálně satan.
Satan, vole, vylezl spod povrchu země, ty pičo, na povrch, vole, nebo co to kurva. Bunka je moje a jestli na ní sáhneš, tak tahle pěst skončí pod tvým okem. Tak, teď jsem byla dlsná. Jo. Bunka je moje a jestli na ní sáhneš... Končím. To je tohle. Ne. Ale Hulí Špeka, ten bude v pohodě, ten je v pohodě určitě, ten bude v pohodě, týpek. To není Čech naštěstí. To bude určitě v pohodě. Exorcistu do piče, nebo jak se jmenuje. Normálně vymítače ďábla, ty kokot. Co to bylo? Proč to udělal? Hele, co? Pojď si na toho peďáka. Podívej se na toho peďáka, vole. Jak to tady vůbec funguje? Jsem tady, aby vám natrhl vaše prdele. Poslední video. Míňa, co tam dělá Míňa? Nic jsem nepila od rána. Mami, já streamuju. Taky streamuju, mimochodem na Twitchi, jo? Kdyby ses chtěl zastavit. Popisku videa máš link. No ano, teď jsem to no, říkala, že to si zvláčit. Jo, aby si pak zase neskudala v půli týdne. Já nemůžu do školy, máme testy, jo. Protože jsi mi týden předtím říkala, že jsi na všechno naučená. Ne, a najednou další týden... Test, tak aspoň nekecej tady. Vypíte Instagram, ať se můžeme promluvit normálně. Můžeme si promluvit třeba za půl hodinky? Teď jsem to zapla, říkala jsem ti to před tím streamem. Já to chápu, že jsi to zapla, tak můžeš mi taky pomoct domácnosti, Dominiko, klidně. Jako jestli máš čas na streamování, úplně nesmyslný na Instagramu. Nesmyslný. Jo, protože maminka chce. Ne, Dominiko. Tak to vypni. No tak vole, ale když to mám co říkat, že bude streamovat, vole. Já taky svý přítelkyni říkám, vole, aby sem neleze, když streamu. Fakt mě to vždycky vytáčí, vole. Nic. Pánové, já končím. Tady nic dobrého už nebude. Pokud bys chtěl pokračování, tak napiš komentář. Hashtag Cito. Pokud se ti video líbilo, zanech tady like, ty vole. Pokud mě chceš podpořit a jsi tady novej, nezapomeň tady hodit sub. A pomalé jistě routu 2K, ty vole. Za dalších 5 let to možná zvládnem, ty vole. Prvních 1000 subů jsme sbírali 7 let, tak... Why not? Říkal jsem, že tohle vlastně je speciál za 1000 odběratelů. Páni a dámy, ale tohle je fakt pro dnešek všechno. Já se jdu polejt svěcenou vodou, jelikož jinak vole asi do týdne umřu. OK, doufám, že se vidíme buď tady u dalšího videa na YouTube, nebo dneska, nebo v týdnu na streamu na Twitchi. Páni a dámy, mějte se nádherně a nedělejte tyhle videa, prosím, serte na to. Časí, mějte se, aloha.